Zdar jak svině, páně a dámové, já si ještě posunu lehce kameru. Tak, snad dobrý. Vítám vás u dalšího unboxing videa. Teďka to bylo poměrně v kratičké době za sebou unboxing videa, poněvadž vyšla hra Horizon Zero Dawn, což můžete vidět v předešlém nebo v předpředešlém unboxingu. Pak jsem dostal jeden donate, dar od jednoho člověka, který mě sleduje. A dneska tady máme takovou poměrně ne velkou, poměrně malou takovou sadu, co jsem si koupil, poněvadž té hry, kterou jistě můžete vědět, co to je, poněvadž je to v názvu Ghost Recon Wildlands. Tak zde v Česku nevyšla žádná kolektorka, což mě sere, což mě tady opět sere. Ovšem vyšly nějaký, jak kdyby sety, co jste si mohli poskládat, tak jsem to tak nějak vymyslel. A nebudeme tedy zdržovat a vrhneme se, podíváme se na to, co tady máme. Takže máme tady selfie tyč, ano. Dobře, tu jsem tam hodil, nevím, jak se tam dostala. Selfie bitch, tak máme tady dvě účtenky, ty taky necháme, aby třeba paru účetní to nevadilo, kolik jsem za to utratil. Tak, jako dar jsem dostal k té hře zde nějaký plagátos, možná je to od Bejros, uvidíme, jestli tam bude jeho podpis. Tak a máme tady plagát, kde z jedné strany je nějaká potetovaná tlama, nevím, co je to za vola. Asi jestli nějaký úhlavní nepřítel, úhlavní Hugo Boss, nebo nevím co. Takhle to plus minus vypadá. A na druhé straně máme přímo nadpis hry plus nějakou siluetu člověka. Ghost Recon Wildland. Takovýhle plagátos od Bejros. Žádnej podpisos zde není, ale to nevadí. Taková zajímavost a víte co, zadarmo? Hele, zadarmo, proč ne? Zadarmo, proč ne? OK, tak. Zde máme tedy samostatnou samotnou hru. Je to v češtině tyva ta hra, nebo není? Myslím si, že jo, nebo nejsem si teďka teda jistý. 45 giga instalačka, ty vole. No, hra tady vypadá takhle, Ghost Recon Wildlands, já to rychle rozdělám, podíváme se, co je vevnitř. Jinak, již před chvílí jsem četl prvotní recenze, poněvadž beta verze byla přijatá tak nějak jako napováženou. Samozřejmě spíš byly jako kladný recenze a podobně, ale že je tam hodně chyb, někteří to celkem hodně hejtovali a podobně. Každopádně, první recenze plné hry tedy, Ghost Reconu, jsou poměrně o mnoho kladnější. Hlavní plusy, co jsem tedy četl, protože ta hra vyšla opravdu před chvilkou, před pár hodinama, před 12 hodinama vyšla, a první tedy recenze téhle Gamesy jsou oproti betě, že opravdu se jim to povedlo optimalizovat, že to šlape o mnoho rychleji, prej opravdu hodně chyb, že si dali fakt záležet oproti betě, že hodně chyb zmizelo a oproti E3 prej je tam absolutně nepatrný nebo prej prakticky žádnej downgrade, nebo jak se tomu říká download, zkrátka jako grafika, že není nějak zhoršená, protože u některých her to bylo vždycky markantní. Podívali jste se na E3, jak ta hra vypadá, a pak ve skutečnosti to bylo 101. Úplně od, což jako samozřejmě ten, je to od Ubisoftu, že jo? Jo. Ubisoft je tým úplně nejvíc jako profláknutý, úplná klasika, kde to bylo úplně nejvíc patrný. Tak třeba Watch Dogs 1, když se podíváte, jak to vypadalo na E3, jak to vypadala potom ta hra samotná, no masakr. To samý třeba i Rainbow Six Siege, úplně brutální rozdíly, anebo v neposlední řadě například ten taky Tom Clancy's Division, taky jako celkem velký rozdíly. Ale to jen tak mimochodem. Takže, co zde máme? Máme tady nějaký, jo, že si můžu koupit sezónní pas, což uvidím podle toho, jak mě ta hra bude bavit. Zde potom, že je nějaká aplikace na mobil, OK, já to totiž nechci moc ukázat. Tyjo, dějte se tu sošku, tady padá luxusně. Takovej smrťák. OK, tohle a zde tedy máme samozřejmě samostatný Blu-ray disk. Klasika, já to tam vrátím. Tohle tedy máme samostatnou hru v hnusným, vedchým, plesnivým plastovým obalu. On jako není škaredej, ten obrázek jako vypadá poměrně přijatelně, jako opět hlavní hrdina, tady dole nějaký sniper, vole, zalezle a jako proč ne, jde o to, že mě osobně se třeba jako ty plastový obaly tak nelíbijou, steelbooky jsou lepší a proto zde právě mám steelbook. Tak zde mi ještě upadl nějaký kód, ty vole, nějaký kód z JRCčka, co vám nemůžu ukázat, abyste to náhodou nebyli schopni jak v rychlosti naklikat rychleji než já, ty vole, já pak byl bez těch bonusů. Tak, máme tady takovýhle samolepky. Jsou tady asi nějaký organizace, nebo co to je. Tady samostatný název hry.
Jo, takhle by to mělo být správně. No a tady asi ti hlavní hrdinové plus asi ty jejich oznaky nebo nějaký takový chujoviny. Takový samolepky, no můžete si to nalepit třeba na čelo nebo nevím co. Ostatně v životě jsem ty samolepky nevyužil, teda se musím přiznat. A zde páni a dámové, samostatný steelbook. Vypadá velice pěkně oproti tomu hnusným, vetchým, plesivým plastovým obalu. Tenhle je opravdu pěkný, tady ta lepka, ten smrťák, anděl smrti, nebo já nevím, jak se to nadává. Já to tedy v rychlosti zkusím otevřít, omlouvám se, zapomněl jsem si vzít nožík. Nemám nožík, takže to... Já, jo, povedlo se. Povedlo se, jinak nejvíc, což je takový zvláštní, čím je ta hra hejtovaná, tak jako ku podivu je to například to, že... Na to, že je to Tom Clancy, takže je to poměrně hodně arkádový, že jízdní model a podobně je spíš jako GTAčko, že by se ta hra celkově spíš měla jmenovat GTA a blablabla, takový zvláštní jako názory. Tak, zde tedy máme steelbook z jedné strany, z druhé strany, když to otevřem, tak takhle to vypadá poměrně pěkně a samozřejmě Blu-ray tam není, protože Blu-ray je v tom plastovém obalu, to si akorát předělám a tady je vlastně ta ukázka bolivijské přírody, bolivijské krásy a tady nějací vojáci nebo čuráci nebo nevím co. Takže steelbook taky máme, vypadá to opravdu velice pěkně, právě na rozdíl toho plastáku. A teď tedy páni a dámové, zlatý hřeb, no ne večera, protože je poledne, ale zlatý hřeb tohohle unboxingu a to jest tahle krásná PlayStationovská, PlayStationovská taška, nádhera, nedělám si prdel. A je to samozřejmě samotný smrťák. Samozřejmě jsem ho chtěl, protože prostě smrtka, mrtka, skrtka se jim velice líbila. No a když se podíváme na tu krabici, tak tady máme nějaký obrázek. Ty lepky dole vypadají úplně nejzluxusně. Tady je samostatný tady ten smrťák. Je to v češtině tady? Samozřejmě, že není. Je to angličtina, italština, S, to ani nevím, co je. Francouzština, NL, asi nizozemský, německý a ruský. A čeština nic. Tak a tady asi to jako ten smrťák, znázornění toho smrťáka. No a pojdeme se podívat, jak je ta figurína, jak je ta figurka udělaná, jak bude vypadat, až ji otevřeme. Já jsem si zapomněl vzít kurňa nůž a bohužel nemám nehty. Poněvadž si je koušu, když mám nervy. Takže jsem bez nehtů, ale vy jistě vydržíte pár vteřinek, už se do toho pomalu dostávám. Jo, ale pojď. Kurňa, čím bych to tady mohl rychle otevřít. Ale už to jde. Jo, ono je to tím vteřiňákem, tím lepidlem. Ta izolepa ještě nějak dojebaná. Už, tak. Podíváme se tedy dovnitř, páni a dámové. Dobrý. Chvíle napětí. Cítím úplně zase tu novotu. Jo, zde máme opět zřejmě nějaký návod, jak to poskládat, protože to nebude jen tak, to je, vole, pojebaná IKEA, vole, Tetris jak hajzel. Ty vole, počkat, on jde oblic a vyslíc, pokud jsem to pochopil dobře, nebo on jako nahoře, můžete vidět, jak je vyslečený a dole oblečený. Nechápu, nevím, uvidíme, až se to dostanem. Tak, hlavně to neskurvit, hlavně nám to nesmí spadnout, poněvadž je to unboxing, takže kdyby mě to spadlo, rozbilo se, tak se to bude blbě reklamovat. To bych tady to video nesměl vydat. Jo, zde máme jako, že bychom si to mohli položit, nebo jako dát někam, aby jsme zatím stále měli tady ten obrazec, i když teda nevím, co to pořádně znamená, co je to za hnusnou čmáranicu na zdi nebo někde, ale to nevadí. Tak a zde tedy máme samotného smrťáka, nevím, jestli je to jako smrtka, nebo mrtka, nebo jako anděl smrti, to opravdu jako nevím. Jako sorry, ale jako to nevím. Opět to tady izolepama úplně těžce přilepený všude. Ale samozřejmě furt lepší, když je to pořádně zabalený, než když vám přijde, vole, Resident Evil barák s rozjebaným komínem. Tak. Už tam z toho něco padá. Tady nějaký korále, nějaký venušený kuličky. Tomu asi dáme... Jo, tomu můžeme jakkoliv dát, jasný, už to vidím. Tomu jako... Vole, pozor, on má ten pláž, já už to vidím, tak počkejte, hej, to mají dobře udělaný, kurňa, jste si s tím pohráli. Tady ještě je ta kosa, která je ovšem tam úplně, hej, úplně na sračku zadrátovaná. No, naštěstí to teda na sračku ne, když já mám samozřejmě Heraklesovou sílu, takže já ten plastovo pojebanovský drátek nějak pootevřu.
a ukážu vám tu smrtku, hej, ale to je normálně, já jsem myslel, že je to celkově plastový, ale tam je i nějaká látka, jako. A to si fakt můžete asi s tou soškou pohrát, aby byla přesně podle vašeho gusta. Přesně podle vašeho Gustafa. Tak, opět teda poprosím o chviličku strpení, že si s ním tady tak hraju. Tak, jedna strana už je. Ještě druhá strana nahoře. Rozumíte, smrtka bez kosí, to je jak, vole, ryba bez vody. Smrtka tam prostě musí být. Teda kosák ke smrtce prostě musí být. Tak, pojď. Ty vole, otevírání balí kosu začíná být čím dál těžší a těžší. Pojď, dělej, už to bude, tak. Tohle vyhodím, tak zde máme kosu. Zvláštní kosa. Tak a tomu parchantovi to můžeme dát, nevím jestli všelijak, ale tu kosu mu zapíchneme. Senka si počítám. A teď ještě ty korále, páni a dámové, ať opravdu, ty vole. Ať je to opravdu kompletní. Dívejte se, vole. To bych mohl dát normálně na sebe, ty korále, ty venušené kuličky. Tak a tady podle návodu nám to ukazuje, jak mu to můžeme a nemusíme dát. A nejvíce mi líbí, když to má párkrát omotaný kolem toho krku. Takže já vám dám příklad, jo. Prostě nějak mu to omotám a dám tady takhle. Tak páni a dámové, a zde tedy, je tam něco ze spodu, není. Zde tedy samostatný smrťák, samostatná smrtka. Ty korále mu právě můžete dát úplně jakkoliv, jo. Prostě omotat na dvakrát, na třikrát kolem toho krku. To samý tu kosu. Tu kosu můžete podle mě i přehodit do druhé ruky. Se podívám, jestli to má někam ta kosa zapadnout. Tak. Kurva, to se tady otáčí, motá. Hlavně se s tou smrtkou líbí, že tady tohle. Vidíte, to se mu... Já mu to dokonce můžu i sundat, ty vole, dívejte se. On to má fakt jako kapucu. A tu kapucu mu můžu sundat, aby to byla prostě smrtka, vole, jako lepkoun. A nebo mu tu kapucu najebat na tu hlavu, aby nešel pořádně vidět. A vidíte, mu to tak může vládnout, úplná romantika, ty vole. Jako fakt velice, velice pěkná, zajímavá figurka. Fakt vypadá jako dobře. Je to takový, že i když je to ze hry, to může vypadat všelijak. Samozřejmě tady ty lepky, co má kolem nohou, taky jako luxusně provedený. No a celkové provedení, samozřejmě není to nic jako umělecký dílo, nějaký extra, ale myslím si, že se mi to senka bude pěkně vyjímat mezi Nathana Drakea, rytíře z Dark Souls a podobně. Tak tady ta smrtka, to je jak nějaký protivník, ty vole, z Dark Souls. To vedle toho rytíře si myslím, že to bude úplně super. Jo. Jinak kdo neviděl unboxing na Dark Souls, takhle ten rytíř, vlastně to se myslím ani nenatáčel ještě v té době, nevím. Ale ten rytíř z Dark Souls, skláně chvíličku vydržte, ty vole, to bude fakt vypadat dobře. Zrovna tí dva vedle sebe. Oni jsou aj tak velikostně jako podobní, stejní. Dívejte se, ty vole. Dívejte se, vole. Rytíř z Dark Souls a smrtka, vole, proti sobě. Takhle nějaký postavím na poličku, no, to vypadá úplně luxusně, ty vole. Hergot, Margot. Tak jo, páni a dámové, to je pro tento unboxing 6, snad se vám to líbilo, ano, a uvidíme, o čem bude opět příští následující unboxing. Já tedy teďka půjdu tu hru rychle nainstalovat a můžeme se na ní podívat u mě na livestreamu, nebo ze záznamu na YouTube. Takže se mějte a zase brzy na viděnou. Čau.